Co pak? Zapnu televizi. Luky. Uta. Kde jsou? Žiju, koty. Žiju, boty do roboty. Nemám ani, ani síra. Kočka mi to všechno snědla. Ne. Komu šíš boty? Pánu. Pánovi, co ti za to dá? Husu. Husu a dáš mu to? Ne. Tak ti schodí z hrbálku, pojď sem. Pojď sem. Dívej se, ta loď veliká. The same shipyard that built the ill-fated Titanic. The Belfast saw action all throughout the Second World War, but was built here permanently in 1972. It's now... Ten nultý poledník. Mamka stojí na nultým poledníku. Jedem na lodi? Jo? A kde jsme? V Londýně? Lukino, máš jít na snídani? Pojď ty, Luky, ty zima. Luky, ty zima. Není. Kam mastíš? Luky, a kde jsi? V Londýně. Spadne to na tebe. To je Green Park. Na podzim. Tam se něco děje. Ty oni se fakt budou možná měnit. Bubnujou, viď? Holuby jsou tady. Luky, a když uděláš paci paci, tak odletí všechny. Kde jsme byli? Tam. Tak ještě ukáž, kde jsme byli. Tam taky jsme byli. Luky, opatrně. Kde to jsme? V Praze.
Kuky. Koupil jsem si kafičko. Čau. Nazar. Ostrejda. Hello.